já se nemůžu tvářit, že jsem měla pro strach uděláno. Já jsem byla fakt takové, jako, takové roztomilé jelito. Dneska, když se na to dívám, to je fakt taká děvucha z Moravy. Martinko, řekni mi, čím to je, že já pokaždý, když se s tebou potkám, tak mám normálně jako trému. Trému? Trému. Já mám strach. Ze mě? Ale já nevím, čím to je. Jestli to je tím, že prostě potkávám sympatickou, krásnou, inteligentní ženu a proměním se v takového prostě školáčka. Nevím. A přitom ty by si z logiky věci měl mít pro strach uděláno. No to máš pravdu. Ale víš co, je, možná jestli to není tím, že já se dneska asi dopouštím mimořádné drzosti. Že jdu dělat rozhovor s někým, kdo v životě udělal desítky možná. Kolik rozhovorů si udělala, Martina? To se mě člověče ještě nikdo neptal, tak jsem to nepočítala. Ale asi jsou to tisícovky. Tisícovky. Jenomže proč bys... Možná, že vzbuzuju... Neděláš se čárky jako ne, třeba, ne. Možná, že vzbuzuju přísnost, ne? To ne, ne právě. Ne, tak... ne. Těžko říct, protože... Použil jsem v tom výčtu komplimentu slovo talentovaná. To jsem přeslechla. To jsem, tak ho ale... používám teďka. A víš co? Mě totiž... A teďka pojďme zapomenout na to, že jsi moderátorka. Pojďme zapomenout na to, že jsi televizní hvězda a rozhlasová a internetová. Bývávalo. Ale víš co? Proto říkám talentovaná. Protože mě baví to tvoje zpívání. To je fajn, to je mě taky, protože já potřebuju pořád ještě nějakou takovou výpust. Potřebuju mít stále ještě něco, co mě sice stresuje někdy možná víc než to moderování, ale zároveň, když se to povede, tak je to pocit, který se možná tobě ho můžu sdělit, protože je to totéž, jako když tobě jako režisérovi se něco povede. Ale já jsem kolikrát už přemýšlela nad tím, proč si to tak třeba jenom neužiju, když poslouchám. Ale zjistila jsem, že na ten prožitek stále ještě potřebuju být součástí toho hudebního procesu. Jak to vzniklo, ta tvoje láska k hudbě a ke zpěvu? To už je tě, člověče, fakt strašně dávno a já jsem se za to dlouho styděla. Proč? No, protože to přece ani v mé době to nebylo in, že se ti líbí opera. To byl divný. Já nevím, já jsem jako dítě chodil do kýňáku. Tak ty jsi byl taky divný. Ale zpívat ve sboru dobré, ale toužit potom, jako být operní zpěvačkou, to už bylo podezřelé. A mě to bavilo. Opravdu mě to bavilo. Musím říct, že jsem si někdy, já nevím, v 8 letech, moje maminka koupila nějakou desku Libuše Márové. Já jsem ji po mnoha letech potom poznala. A já v těch 8 letech jsem tam slyšela Donizettiho Favoritku. A v té árii bylo úplně všechno. Úplně všechno. Tam byla láska, tam byla zlost, tam byl vztek, tam byly prostě všechny emoce, které já jsem dokázala tehdy rozeznat. A mě to úplně uchvátilo. No, takže ty jsi neprošla nějakým takovým tím standardním vývojem? Nechodila jsi někam do sboru? Nebo... Pak jo. Pak jsem chodila do ženského komorního sboru Františka Háby. V Ostravě. Ano, v Ostravě. A pak chodila jsem do Lidušky na zpěv a na housle. A housle mi nešly. Nejprve mi vlastně nešel moc ani zpěv. Kolika let to tak trvá, ta tvoje touha být operní zpěvačkou? Asi o těch 8. O těch 8? To jsem tak jako napodobovala, pak ty Carmen, a pak jsem jednou se školou viděla v kině film Carmen s Plácidem Domingem. A to mě taky úplně uhranulo. Já jsem byla ze školou, protože
v té době se chodilo na takové filmy do kina. Dnes jsem se ptala syna, na čem byli v kině, a oni byli na Poslední aristokratce. Tak ne, my jsme byli tehdy na Carmen. Všichni se okázale nudili a já taky samozřejmě. Já jsem hltala skutečně, protože oni to úžasně zahráli. Úžasná hudba, prostě film, že jo. Ale samozřejmě, když se na mě někdo podíval a řekl, jak se ti to líbí, kdy to bude končit. Bylo potřeba splynout s davem, že jo. Takže proč jsi z toho neudělala profesní normální kariéru? Když jsi mohla jít na konzervatoř nebo na HAMU, dneska místo někde, tak jsi mohla být jinde v Národním divadle. Však jsem to rodičům nejednou vyčetla. Ale oni tehdy opravdu řekli, podívej, kdo ví, jak je to takové jako nejisté povolání, ten zpěv. Půjdeš na ekonomku, uděláš si ekonomku, a já jsem byla poslušná dcera, tak jsem šla na ekonomku, ale vlastně pořád jsem si to paralelně tak to jako držela a se vším studiem, prací a tak jsem si ten zpěv pořád hlídala. Ale když jsem pak rodičům řekla, mohli jste mě pustit na tu konzervatoř, mohla jsem, a moje maminka mě utřela, máš pravdu, mohla si zpívat v divadle ve sboru a pomalu končit. A měla pravdu, moudrá žena. Takže mě to zůstalo jako takový koníček, místy profese, místy poloprofese, ale vlastně nikdy jsem tomu nedala šanci, aby mi to zevšednilo. No a když jsi přece stála v jednu chvíli před tím rozhodnutím, to jsi byla na Nově ještě, pokud si dobře pamatuju. A ty dostala jsi normálně profesní nabídku, profesionální v nějakém muzikálu, nebo, nebo kde to, jak to bylo tehdy? Vždycky, když se mě na to někdo ptá, tak já vždycky říkám, já už to nepamatuju. To už je tak dávno, to už je a kde to 25 bylo? Let. Jesus Christ Superstar? Ne, já jsem vyhrála konkurs na krysaře. No a proč jsi nenaskočila prostě do muzikálu? Naskočila, ale tehdy mi to zakázali. Kdo ti to na zakázal? Vladimír Železný řekl, že prostě zpravodajci musí být seriózní a kdybych byla v divadle a stvárňovala nějakou roli, tak by mi ti lidé už nevěřili. A tehdy se hrálo o něco víc. Já zpětně musím říct, že jsem to tehdy nevnímala. Tehdy jsem prostě strašně chtěla zpívat a ten svět mě uhranoval. A na tom konkurzu jsem prostě cítila, že jsem šťastnější než kdykoliv jindy. A to jsem byla jenom na konkurzu. Ale zároveň se tehdy prostě hrálo o nějaké zásady. Tehdy se hrálo o to, kam až jsem ochotná jít v kompromisech. Kam až jsem ochotná jít v takové té cestě za takzvanou nebo skutečnou kariérou. Já jsem to tehdy nevěděla. Já jsem tehdy prostě ty věci jaksi osahávala takovým Pudovkinem. Ale tehdy se hrálo o víc, než jenom o to, jestli půjdu do muzikálu nebo ne. Tak to tedy od toho Vladimíra Železného tehdy nebylo dobrou chuť, pokud právě obědváte. Nebo to byl zlom v tvý kariéře vlastně. Byl, ale byl zase. Já jsem zjistila, že žádný přítel mi v životě nepomohl tolik, jako lidé, kteří mi chtěli mydlit schody. Ty jsi řekla před chvilkou takovou krásnou větu, nebo spíš slovní spojení, že jsi s tím našla míru svého kompromisu, nebo míru, kam až seš ochotná zajít. Jaká je míra tvého kompromisu, Martino? To se týtruje každý den. Ty to sám asi o sobě víš, že někdy člověk nad spoustou věcí mávne rukou a řekne, to je jedno, to tady diktuje ego, nech to být. Ale někdy jde už o věci zásadní a já vlastně tehdy, když jsem odešla z té Novy, tak to byl klíčový okamžik v tom, že já jsem skutečně tehdy začala pracovat na sobě. Protože já jsem, když jsem na té Nově byla a četla jsem ty zprávy, tak aniž bych to chtěla podceňovat, mě bylo 23 let, ale já jsem vlastně měla pořád strašný vnitřní strach, že si už fakt musí jednoho dne někdo všimnout, že kromě toho čtení neumím nic. A že jednoho dne se to prostě provalí, jo? Že někdo mi položí nějakou otázku a zjistí se nic. Přečti to, tak jo.
A tehdy, když jsem odešla z té Novy, tak jako jsem se bála, že už taková příležitost nebude. Já jsem sice nastoupila do premiéry, tehdy pozdější Primy, ale premiéra to bylo jak pionýrské vysílání. Jo. To byly skutečně takové ty dřevní doby a ta televize proti Nově, to se nedalo ani srovnat. Taky mi tehdy Vladimír Železný řekl, že odcházím do ekonomického zázraku. A měl pravdu kluk. A já jsem tehdy vlastně začala... Nebo oni ty kluci Železný jsou chytří. No to rozhodně. Jako, a já tam, mu to jsou talentovaní. A já jsem schválně řekla, že vlastně i člověk, který mi jakoby v té době ublížil, pro mě udělal ale opravdu strašně moc. Já říkám, jemu to karmu nezlepší. A on na to Vladimír Železný nebyl sám. Ale mě to nesmírně prospělo. Já jsem skutečně začala pracovat v rádiu a zjistila jsem, co v sobě obnáší dialog, co v sobě obnáší rozhovor, kudy na to jít a milionkrát to udělat špatně. Pak vlastně jsem 3 roky byla v muzikálu a to byla úžasná jízda, ale vlastně tam jsem začala se věnovat hudbě, opeře, opravdu, protože jsem zjistila, že muzikál skvělý, baví mě ta produkce, baví mě lidi, kteří tam byli, ale hudebně, že potřebuju ještě něco navrch. A já jsem tehdy opravdu chodila ke své tehdejší učitelce a platila jsem jí 100 korun za hodinu. A když jsem takhle večer třeba odcházela, tak jsem jí dávala 1100, protože jsem jí byla 11 hodin. My jsme poslouchali hudbu, nejenom jako 11 hodin by nikdo nevydržel zpívat, ale prostě poslouchali. Já jsem si dělala hudební názor na věci. Prostě ty věci kvasily a já jsem zjistila, že když se budu snažit, když jako budu pracovat, když budu číst, když budu studovat, tak opravdu můžu zkusit vlastně cokoliv. Ne všecko vyjde, ale kdybych tehdy zůstala na Nově, tak jsem tam možná dodnes a strašně nenávistně pozoruju každé mladší děvče, které projde kolem mé kanceláře a trousí mě do vaté sliny, protože vím, že se blíží prostě něco po sezóně třeba. Když tady tak mluvíme o tom svém zpěvu, já si myslím, že o tom tvém zpěvu. Já si myslím, že teď je asi ta pravá chvíle na to, aby jsme si kousek tam poslechli, takže šup na to. No tak takhle zpívá Martina Kociánová, operní skoro diva, kdyby bývalo osud ne, tě nezavál někam jinam. Řekni mi, 23 let ti je, tak ty teda čteš ty zprávy, jak říkáš, nic tam není. Ale teď na tebe kouká, kolik tehdy na tu Novu koukalo? 3,5 milionu lidí každý večer? No, to jako s 23 letou holkou musí zamávat. Ale tak já se nemůžu tvářit, že jsem měla pro strach uděláno. Já jsem byla fakt takové roztomilé jelito. Dneska, když se na to dívám, to je fakt taká děvucha z Moravy. Je to takové dojemné až jako... A ještě dojemnější na tom bylo, jak já jsem neustále jako potírala to, že jsem naivní. Ale na druhou stranu musím říct, že určitý druh naivity jsem si později se rozhodla, že si ho ponechám. Že se chci pořád divit věcem, které mi připadají, že nejsou mravné. Že pořád nechci přitakat na to, že věci jsou normální jenom proto, že jsou běžné. Takže určitý druh naivity jsem si vlastně uměle později jaksi posilovala. Není to taková obrana spíš, víš, že hodíme si kolikrát takové to... Já to taky občas vytáhnu tu kartu toho Lotranda, že? Aha, jo tak. Ne, ale, ještě, ale jo, ona to je taková obrana, když si řeknu, to je blbec, jo. No, schopnost divit se. Schopnost divit se. Hele. I dobrým věcem, ale taky těm špatnostem, jako, protože pak jako je teprve rozeznáváš. Já mám pocit, že se divím čím dál tím, že starší, tím více vlastně taky, no, divím. Já už tenhle výraz je v podstatě... Je ano. Že jakoby mám pocit, a můžu se mýlit, že jsem... Řekli, že jsem blbý.
Ne, ale že jsem tomu světu nějak měl, mám pocit, před 10 lety, možná ještě i 5, víc rozuměl, uh-huh, víc uh-huh. mi byl jasný. Tak máš ten pocit taky? Naprosto, že... naprosto. Čím to je? Já už jsem jak profesionální divič. Divič. Uh-huh. Za chvíli budeme profesionální plačky, pak se kde nám vzájemně no, někdy mám nakročeno, člověč. Ne, ale čím to je, že se jako divíme? Je to, že ten svět je tak zaplněn různými změnami, rychlostí vývoje? No, víš co, ono je divení a divení, jako jo, já ještě, nebo spíš divení a úžas, jo, to je. A já zase musím říct, že čím jsem starší, tak tím míň mám takovou tu potřebu, jako se chovat, jako v těch 23, já vím, jasně, to už jsem viděla. Jo, v těch 23 pořád něco chceš dokazovat. Pořád potřebuješ jako zaujímat role. Pořád já tomu říkám syndrom rozhovoru s herečkou, která chce roli. Hmm. Víš, vlastně pořád si jako připravená na všechno, pořád si in, pořád všechno víš. Tak tohle mě tak jako opustilo. A mnohem jako víc a častěji si jsem ochotná přiznat, nevím. A zároveň v tom ten úžas, že skutečně jako v určitém věku je to díky za každé nové ráno. Netvrdím, že už jsem tady v tomto rozpoložení, ale přeci jen věci, které mi dřív připadaly běžné, tak si jich třeba najednou umím víc vážit. Například mám takové jako záchvěvy v štěstí, jak jsem se opravdu dlouhodobě věnovala blackoutu. Tomu všemu, co to prostě způsobí, jak to rozloží společnost, tak já třeba, když stojím pod sprchou, tak to je taková rozkoš. Protože já si vždycky říkám, jak dlouho ještě, víš? Nebo když uléhám do takové té vyvoněné postele, víš, čistě povlíknuté. Tak to jsou věci, které si tak zvláštně v konfrontaci s tím, co by mohlo přijít, vlastně užívám. No a druhá věc je, že vezmi v úvahu, čeho my jsme svědky. A vždyť my jsme si mysleli, že už jako jsme tak nějak jako všechno zažili a do toho pandemie, rozumíš? A výkřiky, jsme ve válce, jo, s pandemií. A 2 roky prostě děti sedí domů, 2 roky prázdnin, to je Jules Verne. Jako. To, že jsme dopustili, aby byl na našich dětech spáchán skutečný zločin, to je jiná věc, jo? Ale zažili jsme prostě něco neuvěřitelného. Já jsem za svůj život zažila maximálně 14 dní uhelné prázdniny a to je dost nesrovnatelné. A když už jsme teda se tak jakože tedy zvolna vyhrabali z pandemie, tak přijde válka a zase prostě jedeme na novo. A myslím si, že máme důvodu k žasnutí dost. A taky se dost divím, kam se ta společnost poděla od mých 18 let, kdy byla revoluce. A já jsem měla ty velké nadšené oči plné ideálů. A ono se to šlo svou cestou. Takže možná z nějaké naivity, že se tak tím věkem dostáváme. Nechci říkat do moudrosti, to je silné zkušenost, slovo, ale zkušenost. Je to zkušenost. Já se obávám, že z mladého hlupáka se starý mudrc nestane, takže zkušenost. Jak se změnila tvoje profese novinařina vlastně za tu dobu, co ji děláš, za těch, řekněme, 20, 25 let? Já svým způsobem o novinařině, takové té denní žurnalistice, mohu hovořit spíše jako pozorovatel, protože já jsem reportéra dělala vlastně poměrně krátce, a to ještě v Ostravě, kde jsem začínala v tom regionálním vysílání v Reportu. A pak už jsem vlastně vždycky byla taková ta anchorwoman, to znamená vždycky moderátor. Ale jakožto pozorovatel, tak to asi vidíme. Já jsem si nedávno jsem se rozhodla se sebe týrat a přečetla jsem si večerní zprávy znova od Artura Haleyho. A to je jako jiný svět. Jo. Ta investigace,
ty peníze, ty možnosti, které do toho tehdy prostě ta anglosaská žurnalistika vkládala. A dnes se podívej, my se už dávno, Trump není v úřadu, Washington Post, tuším to bylo, dostali Pulitzerovu cenu za to, jak raportovali o jeho propojení s Ruskem a o jeho prostě naprosto psychopatickém jednání. A my najednou vidíme, že to všechno bylo jinak. A že Washington Post pak řekl, promiňte, my jsme jenom přebírali, co to je. A takhle můžeme pokračovat dál a dál, vezmi v úvahu, kam se poděla žurnalistika v době pandemie. Za to se už tuším Dánové omlouvali zase, že jenom přebírali státní prostě mainstream. Jo. Podívejme se, v Německu se zase omlouvali noviny za to, jak jednostranně informovali v době migrační krize v roce 2015. My už se jenom omlouváme. Vlastně, kde je nějaká investigace. Tak ale pořád je dobrý, že se někdo omlouvá, aspoň ne, tak to by bylo jako takové pozitivum. No není, protože víš co, oni změnili v tu chvíli životaběh. Změnili prostě svět. Jo? Namydlili schody jednomu prezidentovi, způsobili to, že z migrační krize se prostě stalo něco, co se v budoucnu ukáže pravděpodobně nezvládatelným. A tak můžu pokračovat. Z pandemie se najednou stalo to, že prostě děti byly 2 roky doma, lidé přišli o živnosti. A teď se vlastně tak jako ukazuje, že ono to tak trošku bylo možná zkreslené a svého času, když byl ještě ministr Blatný, ministrem zdravotnictví, tak řekl, že my jsme tady moc přísní, my i oběti autonehod vydáváme, pokud jim byl prostě detekovaný covid, tak je vydáváme za to, že zemřeli s covidem, takže vlastně nikdy se nedobereme skutečných čísel, nemáme. Když bychom si řekli, musíme se z toho poučit, tak musíme to být, ale z čeho? Teď my k tomu nemáme dostatek statistických údajů. Takže ono nemůžeme říct aspoň, že se omlouvají. To je, víš, to je takové, jak jako vybuchují domy, hoří a on říká, já jsem to myslel dobře. No. Ale to je bohužel zase už to, že z ideí se stala ideologie. A je to tak, že ta média mají jako mnohem větší vliv, než třeba měla ještě před 20 lety? A teď rozvojem sociálních sítí a tak, je to vlastně dneska, že skutečně žijeme svět masmediální. Ráno vstaneš, první co otevřeš, už na tebe jdou zprávy, celý tvůj den vlastně jsou zprávy nějaké. Myslím si, že ten termín mediokracie má něco do sebe. Víš, co jsem si všiml? Zajímavý moment. Že před ještě 20 lety, 10, jsem měl skutečně pocit, že z médií dostávám zprávy. A dneska, když zapnu, obzvlášť teďka zpravodajství z Ukrajiny, anebo vlastně odkudkoliv, tak já dostávám příběhy. Jasně. To jsou příběhy. Ano. To je, buď to je to olympijský příběh, nebo tady to je silný příběh nějakého člověka. Emoce. Emoce. Ano, že se nedostávám informace. A mě to jako vlastně na jednu stranu baví a na druhou stranu, nebo baví, překvapuje. To je ten úžas asi, o kterém jsem mluvil. Protože mám kolikrát pocit, že ti reportéři, obzvláště váleční, ti jakoby se trošku vkrádají na mé pole, do mého baráku vypravěče příběhu. No. Oni okupují prostě mou profesi, oni mi vypráví příběhy, ne, no a to mám dělat já jako filmař a proč to ano, mám koukat ano. V televizi? To máš dělat ty jako režisér a ne jako... Proč se ze zpráv, z faktů, které se staly, tak proč se najednou dělají příběhy? Je to kvůli těm emocím, které v tom nás má. Samozřejmě. Zavolat. Vezmi v úvahu, na základě čeho se většina lidí rozhoduje. Na základě analýzy, na základě toho, že zváží fakta, anebo na základě pocitu. Takže my jsme tomu velmi cynicky říkali, hlavně musíš přinést nějaké HLPčko. Hluboce lidský příběh. Ale takový hluboce lidský hluboce příběh měl být v těch zprávách jeden. Ale teď, jak jsi správně řekl, ty zprávy už jsou složené jenom z HLPček.
A kde je ta novinařina? Jo. Kde je informace? Kde je prostě žurnalistika? Ale HLPčku se teďka říká moderním slovem narrativ. Jo. Já si myslím, že spoustu vyprázněných slov jako používáme a docela se zabydleli. Já si myslím, že tento narrativ budeme formulovat ve střednědobém horizontu. Ale dřív lidi pracovali, měli svoje životy, svoje emoce doma a tak dále. A na ty příběhy, na ty HLPčka, si chodili do kina třeba, nebo do divadla, tam dostali prostě ten Shakespeareův narrativ. A jakoby už jim to nestačilo. A oni opravdu potřebují prožívat HLPčka. U každé fotky na Facebooku, u každé zprávy, po každé, když se něco jenom šustne kolem, nestane se toto vlastně, ta přepjatost emotivní, nestane se, nechci říkat nějakým civilizačním zabijákem, to by bylo silné slovo. Nebylo. Nestává se jedem? Ani ten zabiják nebylo silné slovo, protože my všichni víme přece, že se nemůžeš skutečně zodpovědně rozhodovat na základě nějakého emočního nánosu. Řekni mi, rozhod se někdy v emocích správně, když jsi byl rozčílený a zvedl telefon a řekl, já jim to vysvětlím. Vždycky blbě. Vždycky. Jako večer ještě jsem napsala SMSku tohle. Prostě ráno jsem litovala. A my jsme vlastně manipulováni, aniž bychom si do toho všimli, do toho, že dostáváme právě jenom tuto emoční nálož. A když do toho připočteš to, že ta emoční nálož ještě podléhá nějakému cenzorskému úřadu, kterému se ovšem říká boj s dezinformacemi, tak vlastně v tu chvíli máš jasné, kde se ocitají lidé. Je to normálně do kouta zahnaná tlupa, která jenom vykřikuje hesla a vlastně neví vůbec, co se děje. Já jsem tuhle četla jednu zprávu z Evropské unie a prosím pěkně, to jsem si teď musela napsat, je to zpráva zvláštního výboru pro zahraniční vměšování do všech demokratických procesů v Evropské unii, včetně dezinformací. Zvláštní výbor pro zahraniční vměšování do všech demokratických procesů v Evropské unii, včetně dezinformací. Myslím si, že tomuhle úřadu se dá jenom věřit, že jo. Tohle je v podstatě cenzorský úřad, taky ta zpráva tomu naprosto odpovídá. A mně se chce opravdu vlastně na tohle použít asi jenom to košilaté přirovnání, že v tomhle případě nám skutečně močí na hlavu a už to ani nepotřebují vydávat za dešť. Protože takovýmto způsobem prostě zasahovat do svobody slova je bezprecedentní. A když tomu budeme říkat cenzura, tak aspoň víme, na čem jsme. Ale my tomu říkáme boj s hate speech, my tomu říkáme boj proti dezinformacím. A kdo rozhoduje o tom, co je dezinformace a co není dezinformace? A my tady pořád citujeme s oblibou Václava Havla a Raždýho a citujeme jejich výroky o nedělitelnosti svobody. A zatím jí krájíme na kousky, aby se už nedala poskládat dohromady. No. Takže máš pocit, že ztrácíme svobodu za posledních 30 let? Při revoluci jsme ji získali a teď si ji sami postupně ukrajujeme? Já si myslím, že v těch 90. ten proces u nás ještě nebyl tak patrný. On byl patrný už v Americe v té době, když si vzpomenu, co už tehdy vyprávěl pan profesor Ulč, tak my jsme tomu nechtěli věřit, protože pro nás byla Amerika mekou, že jo? Byl to prostě ten lid versus Larry Flynn. Tak jistě byli jsme vychovaní hlasem Ameriky, tak. Svobodnou Evropou vším. Jasně. Takže tam už měli nakročeno, no a my jsme to doběhli. Ty si to nemyslíš? Já spíš mám pocit, jestli to nebylo tím, o čem jsme mluvili na začátku, že možná jsme byli ti 23-letí, 25-letí, porevoluční, naivní, hltali jsme tu svobodu a
a možná už jsme ji tehdy neměli, zatímco dnes si myslíme, že jsme ji tehdy ještě měli. Já si myslím, že v té žurnalistice byla. V té naší žurnalistice tehdy svoboda byla. Byla i svoboda projevu. Pokud si napsal nějaký názor, tak přece si nebyl hned ostrakizován. Když jsme se tady bavili o vypráznění slov, tak kdyby mě někdo označil za nácka, tak to bylo něco nepředstavitelného. Dneska tě označí tímto slovem jenom proto, že špatně třídíš odpad. Víš, takže ta doba byla jiná, to jednoznačně. A myslím si, že si to pamatuješ samozřejmě, že nám bylo 23, ale pak už nám taky bylo 33 a pořád ještě některé věci držely. Zatímco dnes musíš skutečně v tom nedobrém smyslu slova vážit každé slovo, aby si příliš neprovokoval. V okamžiku, kdy umožníš někomu třeba v rozhovoru, aby řekl názor, který je regulérní osobní názor, politický názor, tak už v tu chvíli se stáváš podezřelým a spoluviníkem, že jsi umožnil vlastně vysílat něco jiného než ten mainstreamový schválený názor. A třeba v době pandemie jsme to mohli vidět naprosto jasně, kdy odborníci, kteří do té doby byli jedněmi z největších odborníků na danou problematiku, najednou ztratili možnost vůbec veřejně mluvit. Na stránkách ministerstva zdravotnictví profesora Berana prostě ostouzeli. Máš pocit už u sebe, nebo cítíš jako by autocenzuru? Samozřejmě. Fakt? No samozřejmě. A není už to ta míra toho kompromisu, kterou nechceš překonat? Já tu autocenzuru vnímám a každý den vyrážím do bitvy se svojí vlastní autocenzurou a takovým tím pohybováním se při zdi. Ale někdy se sebou prohraju. S těma dezinformacema a hate speech, já jsem zvědav, kam to půjde, protože samozřejmě pro mě jako věřícího člověka pak někdo přijde a řekne Ježíš Kristus, že se obětoval za lidstvo, že zemřel na kříži. Přineste mi na to důkazy, jinak to je dezinformace. Já jsem ho nikdy a nevěděl. A celé Písmo svaté je v podstatě, ne z poloviny, ale z velké části hate speech. Tak a to zakážeme, to škrtneme. A jsou tam projevy násilí dost. A jsou tam nul, ale zásadní. No, takže jako to v okamžiku, kdy začaly zablokovávat weby, soukromá firma, z větší či menší spolupráci ministerstva obrany. Dobře, můžeme si říct, tak soukromá firma zablokuje web, no tak dobře. Můžeme říct, ano, ministerstvo obrany to dovolí, politici, u těch se to dá pochopit, protože ti si vždycky snaží vytvořit cestu, která jim vyhovuje. Je to cesta, která je dovede k tomu výtahu moci ještě výš. To se dá vlastně pochopit. Ale co nechápu je, že to nevadí lidem. A že dokonce jsou lidé, kteří říkají, tak oni když zablokovali, sice bez soudu, sice bez důkazů, asi 10 webů, ale možná, že teď v té době je lepší, když netříštíme ty názory. Ten člověk v podstatě říká, já jsem takový hlupák, že prosím vás, pokud mi jenom jeden člověk neřeknete, co si mám myslet, tak jsem úplně ztracený. To mě na tom nejvíc děsí. Protože já to, že to někdo zablokuje, to já můžu pochopit. Je to prostě účel světí prostředky. Ale to, že to lidem nevadí a že proto ještě hledají slůvka omluvy a vůbec jim nedochází, že takový web je prostě firma, že je to úplně stejné, jako kdyby někdo přišel do nějakého antikvariátu a řekl, naše kulturní komise pro kýče vyhodnotila, že to tady zavřete. V tom není rozdíl. Prostě někdo rozhodne o tom, co ty si budeš myslet, někdo rozhodne o tom, co se ti bude líbit, někdo rozhodne o tom, co smíš a co nesmíš říkat. No, tak to je pěkná vize do budoucna. Tak možná radši zpátky k té
vážné hudbě, k nebo tvému sopránu. A nebo kupředu do minulosti. Nebo kupředu k minulosti. Moc ti děkuju, Martinku, že jsi přišla na kafé se Strachem. A děkuju. My tady máme takovou, na závěr, takovou děláme vždycky, že já se s tím člověkem udělám srdce, já se s tím udělám srdce, víš? A může to poslat mamince? Normálně to takhle.